Mým hostem je dnes bezpečnostní analytika, taky expert na jaderné zbraně Vlastislav Bříza. Vítám vás ve studiu. Dobrý den. Dobrý den i vám. Připomínáme si dnes, nebo vlastně budeme si připomínat zítra první a poslední výročí ruské invaze na Ukrajinu. A nebo to bude nějaké první výročí mnohaleté války? Tak to je otázka za milion, když to řeknu parafrazí hmm. parafrází takovou českou. Je to otázka, může a nemusí být. Se stoprocentní jistotou vám na to samozřejmě nikdo není schopen odpovědět. Nicméně ta pravděpodobnost je větší, že ten konflikt jen tak rychle během řádu týdnů nebo nižších jednotek měsíců neskončí. Ten důvod je nesnadě. Vezměme si historii obou národů, jak ukrajinského, tak, tak, ruského. Prostě rusové se primárně nikdy nevzdávají. I když prohrávají, prostě se nevzdávají. Teď jsem nemyslel konkrétně tuto válku, ale obecně dějiny posledních několika set let. Prostě Rusko, dokud není poraženo úplně nebo není donuceno k tomu tu kapitulaci podepsat, tak se prostě a jednoduše nevzdává. Naposledy vlastně Rusko kapituloval v roce 1917, takže před více než, před více než 100 lety. Mm -hmm. uh sledujete, co všechno vlastně musí bezpečnostní analytik sledovat, aby měl komplexní obraz? Já jsem naposledy poslouchala projev Vladimíra Putina, to nejsem bezpečnostní analytik, byla jsem prostě jenom zvědavá. Taky jsem se dívala, jak v Lužníkách v Moskvě slaví Den obránce vlasti, který mi připadá zrovna na dnešek v Rusku, takovým megakoncertem, ale říkám si, jak široké musí být vaše portfolio. Uh... Tak nemělo by být opravdu zaměřeno úzce, nemělo by se homozovat na zdroje z České republiky, mělo by se, mělo by zahrnovat zdroje obou stran konfliktu, respektive třech stran konfliktu, to znamená dvou, které jsou angažovány a třetí nestrané. A Domnívám se, že člověk v této pozici by měl, by měl mít nejenom nadhled, ale i přehled z hlediska historického, mezinárodních vztahů, minimálně posledních 300 let. Takže ten komplex těchto vlastností by měl teoreticky předurčovat někoho k tomu, aby byl schopen o těchto záležitostech fundovaně hovořit, protože je pravda, že občas se potkávám s analýzami, které nevždy obsahují všechno, co by zřejmě obsahovat měly. Mm -hmm. No, mě zajímá ta nestrana, jste řekl jedna strana, druhá strana, to je celkem pochopitelné, ale kdo je vlastně nestraný v tomhle konfliktu? Tak v tomto případě já teď beru ty analýzy, konkrétně mám na mysli například Stockholmskému institutu pro Stockholm International Peace Research Institute, kde já mám vynikající vazby, protože jsem, protože jsem studoval právě mimo jiné ve Švédsku a psal jsem tam svoji diplomovou práci. Ostatně na téma na téma jaderných zbraní, na téma, na téma jaderného odzbrojení. Takže to souvisí velice úzce s tím tématem, co my dnes vidíme, bohužel, v tom východním prostředí a s ním se setkáváme dnes a denně, kdy prezident Putin nebo někdy někdo jiný z Kremlu právě jaderné zbraně používá jako tu svoji nejvyšší pojistku. Když se řekne jaderné zbraně, tak se většina z nás vyděsí, ať už pod vlivem toho, co jsme viděli, co známe nebo co si představujeme. Proč tohle chce někdo studovat dobrovolně? Tak asi ho to musí bavit, musí k tomu mít nějaký vztah a je pravda, že já již od svých utlých útlých let jsem se zajímal o vojenství, to je pravda. Četl jsem knížky s válečnou tematikou a o moderní historii tak jsem si také na tak gymnázio vymínil, že budu chtít studovat mezinárodní vztahy v té době relativně začínající obor. To není jako poslední dekádu, kdy je to moderní, je to běžné a dá se to studovat na více školách, tak tenkrát to vůbec v těch 90. letech běžné nebylo, když já jsem nastupoval na vysokou školu ale prostě jednoduše mě to zajímalo. A já si myslím, že to je základ úspěchu jakékoliv práce. Ostatně to svědčí o vás. Vy také ze zaujetím vedete ty rozhovory a pak je vidět, že ten výstup je kvalitní. To je ne, základ. Je spíš jako co vlastně je tak fascinujícího na, na, na těch jaderných zbraních, ta terminální možnost? To, že vlastně ne, já to vnímám jinak. Já to vnímám tak a jsem zastáncem teorie a jsem o ní bytostně přesvědčen. Ostatně archivy mi dávají za pravdu postupně otaňované archivy, že díky jaderné zbraní nebyla třetí světová válka. To je prostě realita. Díky jaderné zbraní státy Varšavské smlouvy v čele se Sovětským svazem nepodnikly invazi do západní Evropy tak, jaký Stalin chtěl a tak, jaký Stalin naplánoval. Opravdu byla to jediná věc. Jaderná zbraň Spojených států amerických, rozmístěná v Evropě, rozmístěná na strategických bombardérech ve Velké Británii. To byl ten štít a meč, ten krásný termín v těch 50. letech, kdy, kdy štítem byly konvenční jednotky v Německu a mečem byly právě strategické americké bombardéry s jadernými zbraněmi startujícími z, z Británie. Takže to je, ten, to je ten hlavní důvod. Naopak se domnívám, že jaderná zbraň je pojistka míru z hlediska, z hlediska světové války. Připomeňte ten Stalinův plán. Tak Stalin po té, co vyhrál druhou světovou válku, tak, jak to prezentoval on, že on byl tím základním a zásadním nosníkem výhry nad nacistickým Německem, což je ovšem potřeba ale potvrdit, protože Sovětský svaz sehrál, sehrál významnou a zásadní roli v osvobození Evropy. Na druhou stranu, bez spojeneckých armád, především Spojených států amerických a Velké Británie, by se tak vůbec nemuselo podařit. Tím mám na mysli, a zase můžeme vidět paralelu dnešku onu známou smlouvu o půjčce a pronájmu, která byla za druhé světové války platná a díky ní sovětská armáda byla tak dobře vyzbrojená i kvantitativně, i kvalitativně, že byla schopna tu německou armádu zatlačit zpátky. To byl základní nosný průbířský kamen toho, že sovětská armáda došla až do Berlína. No a proč to říkám jako padlo k Protože poprvé od konce druhé světové války, 1. ledna letošního roku, Spojené státy opět tento zákon aktivovaly. Takže vidíme i na tomto příkladu, jak velký je ten konflikt na Ukrajině. Že to není prostě lokální půdka, to, co jsme tady zažili mezi roky 45 a 2022 na tom evropském kontinentu. Je to opravdu velká konvenční válka, největší od konce druhé světové války. Jak se dozvím, jaká země má, jaký arzenál? Přece nemůžu zaklepat zaklapat u Rusů a u Číňanů. To určitě tak. Co tam máte? Pardon, to určitě ne, ale je to veskrze veřejná věc. A právě ten Stoklonský institut, který jsem zmiňoval, tak nezávisle mapuje zbraňové arzenály zemí. Je potřeba říct, že v drtivé většině se jedná o veřejně přístupné a těmi státy i oznamované počty z jednoho prostého důvodu. Jaderná zbraň, jak jste sama zmínila, je zbraň apokalyptického charakteru, je to odvetná zbraň a je to konečná zbraň. To znamená, že čím více o vašem arzenálu víte, tím více se bojíte v úzovkách. To je ono latinské, římské, sívy s pácem, parabelum. Chceš li mír? Chystej válku. Takže až na výjimky, samozřejmě typu KLDR, tam ta logika je na snadě a stejně tak na výjimky typu Izrael, Víme, jakými zbraňovými systémy a kolika hlavicemi jednotlivé jaderné velmoci disponují. A snad jednu, jedn, jeden fakt: na světě existují pouze dvě jaderné supervelmoci. Ostatní jsou velmoci, ale pouze dvě jaderné supervelmoci. Takže? Ruská federace a Spojené státy. Tyto dvě supervelmoci. Mají ve svých arzenálech 90 všech jaderných hlavic světa. Takže myslím, že ta odpověď je všeříkající. Mm -hmm. Vy, když o tom mluvíte, tak mluvíte o ruské jaderné triádě, což jsou strategické bombardéry, balistické střely odpalované z jaderných ponorek a mezikontinentální balistické rakety, které se odpalují ze země. Říkáte, že ty strategické bombardéry se nijak výrazně nezměnily, ale že jinak je docela dobré se toho ruského arzenálu bát. Takže modernizovali, co umí. Na pochybnost. V tomto případě opravdu, ač často slycháme v posledních měsících, to, že ruská armáda přece nemůže oddělit jednotlivé složky že ta konvenční část, která významně selhala, protože nazveme to pravými jménem, opravdu ta ruská konvenční válka selhala, protože měla být ukončena za tři dny dobytím Kyjevu a nastolením loutkové vlády. To je realita, tak se nestalo. Druhým plánem mělo být minimálně dobytí levobřežní Ukrajiny, tak se také nestalo, takže teď jsme u fáze 4, 5, 6. Čili ta konvenční armáda, její výkony je opravdu Nejsou dobré. Ale je nutno udělat ten předěl, protože ruské jaderné síly nikdy nebyly podhodnoceny, a to ani personálně, ani materiálně. A prezident Putin po nástupu... Takže tam je to skutečně úplně oddělená ano. věc. Je to úplně jiný svět. Ale vzpomeňme, když někdo řekne, že není možné oddělit tu společnost, je, vzpomeňme přece na Sovětský svaz, tam také oni měli prvního člověka v kosmu. Ale zároveň řada obyvatel žila v zemlěnkách a, a byla ráda, že má co jíst. To Prostě tata, ten, ten ruský svět tak funguje. Mají absolutně špičkové věce. co se týče třeba balistických, balistických technologií, tak to jsou věci, které kteří jsou nejlepší na světě. Prostě tak to je. A prezident Putin, když nastoupil do funkce, tak si vytyčil v roce 2000 za cíl, že ruské jaderné síly obnoví. A tak se také stalo. A za poslední dvě dekády se mu povedlo opravdu zařadit do výzbroje kompletně nový e, zbraňový arzenál. Vy jste zmínil jenom tu jadernou triádu, z nich zcela nejdůležitější bez sporu jsou právě ponorky na jaderný pohon, které odpalují mezi kontinentální balistické střely. Proto, protože zaručují, jsou ten základní stěžení kamen toho třetího prvku vzájemného zaručeného zničení. Angličtina má proto krásný termín, ve zkratce MET, Což znamená šílený, mm -hmm. znamená to mutual assured destruction, vzájemné zaručené zničení. A právě ty ponorky, které patrolují 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce na moři, o nichž protistrana neví. Protože jsou zdrtivé většiny ponořeny, tak jsou schopny podniknout proti úder, v případě napadení státu klidně i za několik desítek hodin. Čili to je ten základní prvek. A tam i tam se povedlo prezidentu Putinovi opravdu zařadit nové ponorky, nové ponorky, nový zbroje, včetně nových balistických raket. Takže ano, ruská armáda disponuje špičkovou jadernou triádou. Takže se bavíme v podstatě pořád o té apokalyptické síle. Protože kdyby se tady rozpoutal nějaký útok, tak pak už se to nezastaví. Jedním slovem ano. A ta kvantita, nejenom kvalita, ale i kvantita Ruské federace opravdu umožňuje překonat jakýkoliv obraný jaderný dešník jakéhokoliv státu světa. Tam je fakt, tam nás ruská propaganda dlouhá léta mátla, především lajky, když tvrdila, že Spojené státy, které budovaly svůj jaderný dešník, tak ho zaměřují na Ruskou federace. To není pravda. Spojené státy zařadili do své výzbroje ten systém systém jaderného dešníku. nicméně opravdu je konstruován na několik jednotek balistických raket, které by letěly na území Spojených států. Jinými slovy, abych to dobře pochopila, neexistuje nebo laická představa raketa, antiraketa je nesmysl, protože jedna ta raketa unese víc těch hlavic. Uh, a ten dešník prostě prostřelí. Ano a ne. Uh, já na to odpovím parafrází. Trefit, ono to vypadá, že obrovská raketa, která letí balistická a vy můžete trefit. Nicméně ty rychlosti a ta manevrovatelná schopnost těch raket jsou tak velké, že pro vás je to velký problém. To přirovnání je na snadě. Kdybyste vy měla uh, 9 mm zbraň krátkou, chtěla mě trefit na relativně malou vzdálenost 2-3 metrů a cílem třetího by bylo aby v průběhu letu té kulky trefil tu kulku, než trefí mě. Tam každý lajk like pochopí, jak je to složité. Prostě trefit při výstřelu malou kulku. Tak opravdu takto matematicky náročné je spočítat to, aby ta antiraketa trefila tu balistickou raketu. A vy jste sama výborně zmínila ten fakt, že obě strany vyvíjely protirakety, Obě strany je do, do výzbroje na začátku 70. let v okolí Os Moskvy. Američani měli, měli tyto antirakety v okolí své, své balistické základny. Ostatně tam je to také signifikantní, protože ve chvíli, kdy vy si bojujete, budujete pardon, základnu proti raket podle hlavního města, což je prezentováno jako pacifismus, přece chráníte svoje obyvatele, tak je to ve skutečnosti úplný opak. Američané si chránili síla svých raket proto, aby měli možnost odvetného úderu. Takže když je máte v okolí svého hlavního města, tak to znamená, že nepočítáte s tím, že vy budete ten, který nebude první pálit. No vy budete první pálit, protože nepotřebujete chránit ty sila. Vy už chcete ochránit proti odvetnému úderu. Takže to byla realita, nicméně zhruba na začátku v polovině 70. let Spojené státy do výzbroje zavedly mnohonásobné hlavice, nezávisle naváděné. To znamená, že ten problém se stal takový, že v principu na jedné raketě je osazeno 10 hlavic, dalších několik hlavných cílů, to znamená, vy byste na jednu raketu potřebovala minimálně 10, spíše 20 antiraket. A to je jen ekonomicky i vědecky prakticky nesplnitelný úkol. Mám se bát? Ne, nemáte, protože to, co jsme se, jste se na začátku, já jsem hluboce a pevně přesvědčen, že jaderné zbraně nám zajistily a zajišťují mír Zní to paradoxně, to je to, ale opravdu jaderné zbraně zajišťují světový mír. Dobře, ale ten argument, že na druhé straně už je muž, který téměř nemá co ztratit, protože válku prohrál, jste určitě taky slyšel. A takoví lidé jsou asi z čeho jsou schopni. Tak on válku neprohrál. Vezměme si do, te, do, do dnešního dne. On nesplnil své cíle ani maximalistické, ani ty střední, tak teď je redefinoval a jeho minimalistickým cílem je obsazení Donbasu plus a to zaznívá málo kde, pro něj daleko zásadnější než Donbas. To je čistě propaganda. Je ten jižní koridor na Krym. Ten je daleko zásadnější. Bez jižního koridoru na Krym a Azovského moře není Ruská federace dlouhodobě schopna vojensky chránit Krym. To je prostě realita. Karišský most nestačí na to, abyste, abyste ubránila Krym v případě toho, že bude, že bude ze severu napaden schopnou, vycvičenou, bojem osvědčenou, západními zbraněmi vyzbrojenou ukrajinskou armádu. Tak to je. Takže Putin tu válku zatím úplně neprohrál. Ostatně přece žádná noha ruského vojáka nestojí na ruském území. Všechny, všechny, všichni ruští vojáci jsou na ukrajinském území. Takže on to opravdu redefinoval a díky té propagandě je schopen pořád ještě to prezentovat jako určitou formu ochrany obyvatel v Donbasu. A viděl jste oslavy velkého vítězství v Moskvě? Viděl jsem oslavy velkého vítězství v Moskvě mě to čím dál tím více připomíná zimní válku ze zemi roku 39-40 mezi to Sovětským tako... svazem a Finskem. To... No, pardon. Ne, ne, jenom jsem chtěl tu paralelu, kdy... My vlastně dneska vnímáme, že to Finsko tu válku vyhrálo. Ono to tak ale úplně není pravda, protože Finsko tou válkou přišlo o 10% svého území, Rusko získalo, so, Rusko, sovětský svaz v té době získal kompletně celou Karelii, Karelii. a posunul hmm. tu hranici dál od Leningradu. Před válkou byla 30 km od Leningradu, po válce se významně posunula. Ale ty ztráty, které ta sovětská armáda utrpěla, byly tak velké a to poškození prestiže. A zase padla k dnešku. Že způsobili to, že Hitler si myslel, jak jednoduché bude dobít Sovětský svaz, když Sovětský svaz vlastně není schopen dobít ani Helsinky se svojí milionovou obrovskou armádou, byť mechanizovanou. Takže zase vidíme tu paralelu. I tenkrát se oslavovalo v Moskvě to vítězství, byť to vítězství bylo opravdu Pirhovo, doslova do písmene. Tak dneska jsme v podobné situaci. Rusko prezentuje zatím válku na Ukrajině jako vítězství, ale realita je taková, že dosud je to Pirhovo vítězství. Posloucháte dopolední radiožurnál, mým hostem je Vlastislav Bříza, bezpečnostní analytika, také expert na jaderné zbraně. Už zítra si připomeneme první výročí napadení Ukrajiny. To, co se stalo před rokem, nebo to, co se dělo předtím, to veliké napětí, které eskalovalo 24. února v invazi, to je jedna věc, ale dá se říci, kdy. Tak mohl Vladimír Putin dospět k tomu rozhodnutí, že se něco takového stane? Já si myslím, že tam nebyl jeden jediný okamžik, že to bylo kontinuální dospívání, které trvalo zhruba dekádu. Víte? Tak 2014 byla anexe Krymu. Je to tak? Přesně tak? Já, si... Já jsem si říkala, že se to stalo někde mezi anexí ne, a. Ne, ne, to se stalo určitě dřív. Víte, od začátku invaze jsme čelili mnoha informacím, že prezident Putin má určitou formu duševních problémů. Já jsem od začátku tvrdil, že to není pravda a jsem si tím skálo pevně jist až do dneška. Všechny jeho kroky, které učinil od začátku války, ostatně i to rozhodnutí, a ho zkusím obhájit, z jeho úhlu pohledu, tak, tak byly racionální. Víte, v Ruské federaci vlastně vycházelo všechno, co chtěla. Vzpomeňme na konflikt v Ruzi, který už byl předtím, Vzpomeňme, teď jste to sama zmínila, na skvěle provedenou anexi Krymu. Bez jediné oběti, bez jediného výstřelu. Dokonce jsme nabili zde na západě dojmu, že ruská armáda prošla skvělou rekonstrukcí a vyrovná se západním armádám, co se týká profesionality, co se týká specnasu, těch speciálních jednotek. I forma nového vedení války, ať už hybridní, nebo to, co jsme viděli na Krymu, zelené mužíky, kteří vlastně byli členové domobrany a najednou byli vyznamenáni hrdinou sovětské Svazu v Moskvě u prezidenta Putina. Takže všechno, co se stalo, tak svědčilo proto, že prezident Putin, Putin měl opravdu mnoho důvodů domnívat se, že mu vyjde i toto. To je ale jenom jedna část. Další část, to, to je moje domněnka, ve chvíli, kdy nastoupil, nastoupil COVID, tak prezident Putin víme, že má obavy z nemocí, on se izoloval ještě víc, čímž pádem omezil to spektrum svých návštěv to je ten druhý důvod, který chci zmínit. A povětšinou k němu potom chodili již velmi loajální lidé. A říkali mu to, co vlastně slyšet chce. Těl. Hmm. Přesně tak. Takže k němu chodil náčelník generálního štábu Grasimov, minister obrany Šojgu, chodili k němu rozhodně šéfové rozvědek, ať vojenských, tak civilních. A všichni mu tvrtili. A to je vlastně pak i teorie, když máte v čele autokrata, tak mu nechcete odporovat ve finále si myslíte, že on nějaké zásadní rozhodnutí typu velké konečné války neudělá, tak mu vlastně odsouhlasíte, že ano, vaše armáda je připravená, vaše armáda udělala restrukturalizaci. Ostatně to ale, on to viděl v praxi, anexe Krymu, předtím Gruzie, všechno mu vycházelo. A on jako každý opravdu každý, nechci říct imperátor, nechci říct car, ale vůdce Ruska, touží vstoupit do dějin. On četl ty knihy, že byly to právě ruští carové, kteří rozšířili to impérium tolik a tolik. A najednou on je v situaci, kdy Ruska, ruský stát je vlastně nejmenší za posledních několik set let, co byl. A to nechtěl dopustit. On opravdu chtěl vstoupit do učebnice jako ten, který obnovil, nechci říct Sovětský svaz, ale to ruské impérium na jiných základech. Takže i, ta, i ten důvod té anexe vlastně zní logicky. Vojenské úspěchy, které byly, a západ proti nim nevystoupil. Dále, úpadek západu ve smyslu, že já jsem si vzal Krym a západ vlastně nic neudělal. Ty sankce byly velmi měkké. Západ opět aplikuje politiku epísmentu, kterou aplikoval ve 30. letech. Takže proč by se mělo něco stát, když já půjdu ještě dál? Takže to jsou všechny vlastně ty tři argumenty, které zmiňuji. A potom ty, bez, ty, ty, silové složky ho přesvědčily o tom, naše armáda je silná, máme čtvrt milionů mužů na hranicích a to ne na jedné hranicích, ale vlastně ze všech stran s výjimkou západu, v sever, sever, východ, jich kompletně, naše jednotky jsou tam rozmístěny. Kdyby došlo k tomu, že budou muset být použity, tak je použijem. Ale to byl až ten plán, plán B. Plán A byl to, co předvedl sovětský svaz v roce 68 v Ruzini a to, co předvedl sovětský Kábul. svaz v Kábulu v roce 79. Rychlý výsadek elitních jednotek, obsazení klíčové infrastruktury státu, likvidace, likvidace vlády a nastolení, nastolení loutkové vlády. A jim se to dařilo. A to takže... si nevzpomněli na operaci Kijevský kotel? Tak na operaci Kijevský kotel ze svého úhlu pohledu. No. no. si nespomněli, protože oni tu válku vyhráli. Víte, Kijevský kotel byl jenom etapa, to byla bitva. Ano, byla to největší obklíčovací operace v dějinách. Více než půl milionu rudu znamenalo uzavření kotle a bylo obklíčeno či zničeno. Ano, to bylo obrovské vítězství německé armády. Ale ve finále válku prohráli. A pozor, i ten kijevský kotel znamenal první krok k německé prohře. Takže zní to paradoxně, kijevský kotel znamenal výhru Moskvy. Protože právě protože Hitler obrátil část skupiny armád střed, tu tankové části, dolů na jich, aby ty kleště spojil se skupinou armád jich, protože jinak by nebyl schopen fyzicky dokončit obklíčení půl milionové armády. Tak to stálo německou armádu tři až čtyři týdny ale to byly potom ty generálové Bláto a Zima, kteří rozhodli bitvu o Mosku, protože on k Moskvě přišel právě s tímto spožděním, díky těmto kleštím u, u Kijeva. Takže vlastně on si vzpomenout mohl, ale vlastně on byl vítězem toho kievského kotle, sovětský svaz. Čili on nečekal odpor. On opravdu jako měl za to, že ten výsadek na tom hostomelu se povede, uh, to, že to je pravda a žádná spekulace, je, je už dneska historickým faktem. Protože ty Antonovy, které startovaly z Bělo, Běloruskou, již byly ve vzduchu a měly měli na, na, na svých palubách ten 331. letní výsadkový pluh, který měl potom během 24 hodin obsadit Kyjev. A kdyby se tak stalo, a ta pravděpodobnost vůbec nebyla malá, tak dneska. Tady buď nesedíme, nebo sedíme, ale řešíme úplně něco jiného. Protože když někdo tvrdí, že to není naše, naše válka, tak je to lež. Protože ve chvíli, kdyby se povedlo Putinovi obsadit Ukrajinu, tak to je jednoduše. Tak už dneska by Moldavsko bylo součástí, nebo minimálně by bylo tlačeno k tomu, aby bylo opět součástí Ruského impéria. A Putin by vyvíjel na pobaltské státy nátlak typu, že přece kvůli Estonsku na to nepůjde do jaderné války. Takže opravdu ta Ukrajina je pro nás důležitá a zásadní. A ještě snad poslední větu. E, jemu nestačilo to, že armáda přišla a řekla, my uděláme ruziny, my uděláme Kábul. On, protože je rozvědčík, tak chtěl i ten plán B. V tu chvíli přišla rozvědka a řekla, my máme Ukrajině, na Ukrajině pátou kolonu. To je opět historický fakt, která ve chvíli, kdy dojde k tomu, že naši elitní výsadkáři vědou do Kijeva, tak se chopí moci. My si ji tam pěstujeme, my si ji tam budujeme a pumpujeme do ní miliardy dolarů. No, no se ukázalo, oni ty miliardy dolarů pumpovali, ale do ukrajinské kontrarozvědky. Takže blav. Přesně tak, takže blav. Ale tím jsem chtěl nastínit, že vlastně tyto tři důvody zdánlivě racionálně vedli Putina k tomu, že mu to opět vyjde. No, ono mu to předtím už vyšlo, tak neměl důvod se domnívat, že mu to nevíde. On opustil svoji teorii salamové taktiky, což se ukázalo jako obrovská chyba. Že trochu Gruzii, trochu Ukrajiny ve formě Krymu. On měl zřejmě i tou cestou, tak teď bude ten Donbas. A zase Západ by byl, nedělejme si iluze laxní. Prostě byl by laxní, řekl bych, tak nějaké na oko sankce, ale dál postupovat. Jedno kolečko nebudem. salamu jim dáme. Přesně tak. Dost často si čteme o ruských raketových útocích. Kde vlastně rusové berou ty rakety? Oni si je musí přece nějakým způsobem vyrábět. Určitě. Na začátku rozhovoru jsme zmínili, že například z balistických raketách jsou rusové absolutní světová špička, což platí, byť na začátku rozhovoru jsem měl na mysli především ty mezikontinentální balistické střely, ale oni jsou i světová špička, co se týče raket kratšího do letu. Ať s plochou drahou letu, tak, tak balistických, těch balistických, to je ten typ Iskander, snad pro posluchače, aby věděl, o jakém typu se bavíme, protože to slyší dnes a denně e, ve zprávách. Rusové měli značnou zásobu e, raket podobného ražení, především těch střel s plochou draholetu Kaliber, odpalovaných, odpalovaných z moře. Ostatně to je taky zajímavost. Vlastně e, všimněte si, že díky smlouvě mezi Spojenými státy americkými a Ruskou federací přestala existovat celá jedna řada balistických raket. To byly rakety krátkého středního doletu. Takže Rusko naštěstí, byť ta smlouva již vypovězená, ale on nestihlo zařadit do výzbroje nové rakety. Rakety, které mají dosah mezi 500 a půl tisíci kilometry a jsou odpolované ze země, tak je nemá. Logicky je nemá, protože podepsali dohodu, kterou dodržovali, stejně jako Spojené státy. Takže Ruská federace i v tomto měla určitý handicap. Na druhou stranu těch raket měla ve své výzbroji dost, vysty odpolované z moře, to byly i ony zajímavé zprávy, kdy se svět divil, že ruská armáda vlastně bombarduje Sýrii z Kaspického moře ale v tom je obsažena i ta sofistikovanost ruských zbraňových systémů, že loď, která je v Kaspickém moři je schopna na perimetru 50 metrů trefit cíl v Sírii. tak samozřejmě podobně to je na Ukrajině. Na druhou stranu je pravdou, že ta válka je velmi dlouhá a ty chytré zbraňové systémy raketového charakteru Rusku docházejí. Jsou to především polovodiče, které se Ruské federaci nedostávají a nejsou v takovém počtu schopni doplňovat ty moderní, moderní řízené střely. Proto vidíme, že v posledních týdnech ta intenzita těch útoků slábne. Ano, Ruská federace samozřejmě jednou za čas je schopna koncentrovat několik desítek raket a pak udělat mohutný útok, ale už to není tak, že by byla schopna, schopna ze svých zásob. Tyto útoky činit denně. A tohleto, o čem se bavíme, zejména ta data, kterými disponujete, to jsme pořád u dat Stokholmského mírového institutu? Ne, toto jsou taktické zbraně pro konvenční užití a tam samozřejmě ta čísla nejsou zveřejňována. Ale tady hovoří fakta, tady hovoří intenzita bombardování. Nedělejme si iluze, že Ruská federace by nechtěla nadále ve velké míře masivně každou noc bombardovat ukrajinskou energetickou infrastrukturu. To je jednoduchá a jasná odpověď. Fakt to ho hovoří za vše. Co tenhle konflikt udělá s geopolitickým uspořádáním světa? To zajímavá otázka. Jak se přeformují ty síly? Do této doby, podívejme se na to z úhlu pohledu dnes jediné světové supervelmoci. Rozumíte? Jako takové nemluvím o jaderné, ale o jediné světové supermoci, což jsou Spojené státy. Spojené státy, a je pravdou, že již poslední jednu, dvě dekády považovali za svého hlavního soupeře Čínu. Nicméně, pořád, jako číslo dva, velký geopolitický a geostrategický soupeř byl, byla Ruská federace. Vezměme si, my čteme v médiích, vidíme, že čteme, čteme, v médiích, vidíme, že Spojené státy věnují, protože v drtivé většině se jedná o dary, nikoli o půjčky v případě Spojených států Ukrajině za desítky miliard dolarů zbraňové systémy. E, ta odpověď ale možná bude pro posluchače paradoxní, proč to dělají. Ty peníze, které do toho dnes se Spojené státy daly, jsou relativně jenom jednotky procent jejich obranného rozpočtu. A za toto, což je vlastně jedna z nejlepších strategických investic v dějinách válčení, oni dosáhli absolutní konvenční likvidaci toho svého e, geopolitického soupeře v formě Ruska. Prostě ta prestiž ruské armády konvenční šla tak dolů že oni si mohou z toho seznamu vyškrtnout ze středního dobého horizontu tu Ruskou federaci jako svého, jako svého hlavního soupeře, co se, týče Evropy, co se týče Evropy. Takže ta investice byla mimořádná. Co to bude znamenat? Pro Ruskou federaci to bude znamenat další úpadek významu, a to nejenom v očích Spojených států západní Evropy, já, ale já, mě mě i v zajímá Přesně, mě tak. zajímá ta osa Moskva, Peking, Dili. Co přesně, se tak, bude dít tam? přesně tak, přesně tak. Nedělejme se iluze, že Čína, když buduje partnerství, tak to partnerství je rovnocené. Čína tak to neuvažuje. Čínsko-ruské partnerství je a bude z čínského úhlu pohledu nahlíženo jako nerovnoměrné a bude inklinovat k tomu, že Rusko bude exploatováno. Ten důvod je na snadě, jsou to přírodní zdroje. Čína to partnerství uzavřela, byť v tuto chvíli především tiché, hlavně proto, aby měla nerušený přístup k levným a nedostupným přírodním zdrojům Ruské federace. Takže to je hlavní cíl, proč Čína je schopná, ochotná toto partnerství uzavřít. Samozřejmě dalším cílem je to, že to je blok proti Spojeným státům americkým. Ale ten úpadek e, ruské prestiže i na tomto poli je opravdu velký. E, ruská, elita to, ruská elita to, ví a bude s tím se muset nějak vypořádat. Lukáš by se rád dovzdělal, takže je tady otázka, jaké literární či webové zdroje byste doporučil pro vytvoření úctví? celého obrazu o rusko-ukrajinské válce, po případě z úhlu historického geopolitického pohledu na váleční konflikt, jelikož zdrojů je příliš, ale někdy je těžké najít ty objektivní. S tím souhlasím. Co doporučujete studentům? Ale určitě výborné informace, které jsou ověřené, pocházejí procházejí z vedle toho, co jsem zmínil, toho stokholmského institutu, kdy ale nemáte ty konkrétní děje, co se ten den na, na, ve, ve válce odehrálo, tak je to tak jsou britské a americké. No, například Americký institut pro studium války je vynikající zdroj, který prezentuje pouze ověřené prameny a ověřené ztráty. Ukrajinské zdroje doporučovat nemohu, protože tyto zcela logicky nadhodnocují a nadceňují ztráty v pozici ruské armády. Takže měl by být krátký, stručný, tak bych doporučil opravdu ten americký zdroj ve formě institutu pro studium války. Když tady s váma mluvím jako s bezpečnostním analytikem a taky s expertem na jedno zbraně tak mě úplně fascinuje, jak vlastně hoříte pro tu problematiku. A říkám si, máte čas na rodinu a na děti, když to přijde, že, že neděláte nic jiného. Určitě. Že, že, že je to svým způsobem fascinující, děláte něco, do čeho pronikáte velmi hluboce. Tak... Děkuji, určitě máma musím, tak s manželkou by to jinak bylo samozřejmě složité, zcela logicky, ten úhel pohledu je trochu jiný, ale já se snažím řídit, tím anglickým termínem, který se jmenuje quality time. Víte, já znám řadu rodin, kdy otcové s rodinami tváří, tráví hodně času, ale vlastně je to takový ten povrchní čas, nic neříkající. Ale já, když, když ten čas si vyčlením a většinou si vůbec nenechám šahat do svého víkendu například, tak se snažím s těmi dětmi a s rodinou trávit ten quality time, ten, ten, ten kvalitní čas, takže se jim věnovat tak, aby to stálo za to. Protože je potřeba říct i to B. Já nejsem typ člověka, který by byl schopen trávit 24 hodin na s rodinou, to by ve finále ta rodina asi nedopadla dobře. <laughs> je to tak, že čím víc budu studovat válku, tím méně se jí budu bát? Uh, ne nutně. Nemyslím si. Na druhou stranu k ní budu přistupovat racionálněji. Uh, vzpomeňme na teoretika války Klauzevice, který konstatoval, že válka je jenom prodlouženou rukou diplomacie což platilo především do minulého století, ale v době, v době krvavých konfliktů, jako je Velká válka, rozumíte, první světová nebo druhá světová, a v době, kdy do výzbroje byly po roce 45 zařazeny jaderné zbraně, tak je to už složitější. To si myslím, že ten Klausewitz by to redefinoval. Na druhou stranu, toto, tato, tato věta znamená, že ta válka vlastně v dějinách byla a byla podstatně víc. My jsme si jenom zvykli za těch posledních 70. a 80. let, že je běžné žít bez války. Já jsem, když se mě někdo před deseti lety ptal, co je největším, největším benefitem dnešní doby, tak já jsem odpovídal mír a všichni se na mě koukali. A říkal jsem, že pro mě největší, největší, odměna pro Evropskou unii byla to, že dostala Nobelovu cenu míru. A všichni kroutili hravou a říkali, že to přece musí být peníze, ekonomika, no to je nesmysl opravdu dneska, a vlastně jsem za to rád, že vidíme, že tím největším benefitem, tím největším dobrem je mír a musíme si ho vážit. Bezpečnostní analytik Vlastislav Bříza, dneska hostem žurnálu. Děkuji za vaše slova i za váš čas. Ať se vám daří. Já vám, pěkný den. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se dneska daří i vám.